Dámy a pánové, já vás tady vítám u Days Gone. Co se tak rapidně změnilo čas, nebo co se tak změnilo na svícení z ničeho nic. V minulé epizodě jsme vyplavili ten kemp těch Ripperů a zabili jsme Carlose. Následně jsme se dozvěděli, že zatímco jsme byli pryč, takže Iron Mike vypustil Skiza a nechal ho prostě odjet. A následně jsme šli udělat jeden malý quest pro Takrovou a popovídat si se Sárou o tom, co se všechno stalo. A jo, tady budeme pokračovat dál. Máme tady jedna questy v táborech všude. Takže ty bychom mohli nějaký splnit. Protože bychom mohli splnit aspoň tohleto, aby to tady už nesvítilo, protože mě to hrozně otravuje už. Pak bychom se mohli zkusit zastavit za Copelandem a pak bychom mohli jít tady na tu hlavní misi třeba. A pak když zbyde čas, tak bychom mohli udělat ještě misi pro Ricky. Takhle mi to zní dosti dobře. Tak jo, hele. Já tady tohle to prohledám. Jo, počkej. Jo, ok, máme plno amunice. Jo, máme plno. Akorát, jo, dobrý. Ale to nějaký Yeti, ten ukazatel té munice. To byl dobrý voicecrack mimochodem. A prostě z nějakého důvodu to občas ukazuje 0,1 a ukazuje to zamčený ten item, no jako absolutně nemám tušení proč, to je podle mě zase nějaký bug, který tady je už od toho, co ta hra launchnula. Ale tak jo, co už, no. Pojďme. Kdo má screamingovat? Dolejeme to tady. O ne, psisko. Počkej, děláme takhle. Ty pičo, to byla dobrá celkem, co to říkáte? Pak budeme muset v kempu odevzdat maso, protože jsme vyškubali... Čekaj, já se trošku šoupnu. Protože jsme vyškubali... Vyškubali jsme celkem dost vlků za tu dobu, co hrajeme. Takže bychom definitivně mohli... Mohli nějaký maso. To nebyl v plánu. Toto jsem chtěl. Protože si bude lepší si vzít spíš tu malou sekirku. Čím mě přijde, že ty obouruční zbraně hrozně konzumujou ten šrot. Ale co už, zatím se nechám kladivo, to je jedno. Nebudu to nějak hrotit. Tak jo. Doplníme to, ačkoliv 69% by bylo based, tak je potřeba co nejvíc benálu. Tak, ten dáme do hajzlu, tak. Ten kandiák od toho a jedeme. Tak, tady to je hezky s kopečka vemem a počkej, kamže to jedeme? Semka chceme jet. Vlastně. Tak, ještě jsem to zavčasu dal, protože by se mi pak nechtěl backtrackovat nebo něco. Ježiši, dobře jsem se rozžvejk. Tak. Trošku jsem si rozžvejk motorku, tak si ho opravíme. OK. Tak. Celkem nádhera. Už jenom očekávám, kdy mi ta mužka zase přejde. Tak. A tak. No a jdeme pokračovat v cestičce. Tak. Tak, naprostá nádhera. Tak, já absolutně nemám tušení, jestli jsem tehdy mluvil o Steam Awards. Já vím, že jsem v nějakém videu o nich chtěl mluvit, nepamatuju si, jestli jsem to zmínil. Já jsem z toho byl tak extrémně naštvaný. Proč lidi vyvoutovali zrovna Red Dead Redemption 2 jako Labor of Love? Když v té hře nebyl update 3 roky už možná. A to stejný, proč Starfield vyboutovali jako revoluční hru, nebo jak to tam bylo napsané, inovativní hru. Taky nepochopitelný. No, to jenom jako okrajově jsem to chtěl teďka zmínit, protože si nepamatuju, že jsem o tom mluvil. Tak já jsem s valnou většinou kategorií absolutně nesouhlasil.
byly tak možná dvě nebo tři kategorie, ve kterých jsem jako tak nějak jako si řekl, OK, dokážu pochopit, proč to vyhrálo, ale ten zbytek jsem prostě absolutně jako nechápal. Tak. No dobře, tak to tady vezmeme. Já jsem tam ukazoval, že jsou tam někde nepřátelé vzadu, proto jsem tak jako zpomalil rapidně. OK, doufám, že tam někde nebude sniper. Tak. No, zkusím. Zkusím se vynasnažit, aby tady ta epizoda byla o něco kratší, než byly poslední dobou Days Gone epizody. Jo, protože mě se potom samotnému nechce moc stříhat ty hodinu a čtvrt dlouhý videa. Je tady někde chlápek, že jo? Byl to tady odsud někde ten laser, že jo? Jo, to bude to tady někde, myslím, no. Jo, tamhle. Okay, není to přímo tady u nás, ale. Viděli mě? Počkej, tam nahoře nikdo není teď. Okay, týpek se myslel. Kolik jich je? 15, OK. Takhle. To neukáže moc do dálky, no, nevadí. Tak. Tam nikdo není už, jsem zalezl někde za roh. Ne, tam je. Ukaž se, hajzle. Co tam dělá, tam dává nějaký blowjob, nebo co to dělá, sakra. Tak vystrčíš tu palici? Tak ne, tak ho nevystrkuj. OK, ale víte co, fungovalo to. Tady nikdo není. Tak půjdeme ještě vejš. Aha. Tak. A 5 z 15. No, těch zbývajících 10 bude sranda hledat. Tak jo, tak se proplazíme tudy. Když tohle se ožije, je to úplně jasný. Aha, OK. Já jsem si chtěl zatlumit to, no. Mně to bylo jasný. Mně to bylo kurva jasný. Já jsem si chtěl zatlumit toho škorpíka, ale tak nějak jsem to úplně nestihl. Tak jo, tak pomé. Hej, už to jsem vám prokouknutý, já jsem hrál The Walking Dead od Telltale, takže jako na mě si jenom tak nepřijdou s těmahle kravinama. Čekaj, já se napiju rychle. Tak doufám, že nám to nevyhodí upozornění na vybitý ovladač, protože já mám jenom jednu čárku. Doufám, že když už, že to vyhodí aspoň mimo cutscénu. Tak. Ne, do ohně, ne. Já tam leseš. Kde? Tady. Takhle. Nikoho dalšího mi to neukáže zatím. Ne, OK. Tak jo. Tady tohle z toho vylutíme. Tady tohle z toho pobodáme. Vítej v jižním Londýně, příteli. Tady tohle toho záleží, jak to stihneme. Když se otočí, tak nebudu váhat ho střelit do ksichtu. OK. Vítej v jižním Londýně, příteli. Tak.
son of a bitch. Ještě dalších 5. Tady máme vstup do bunkru. To bychom měli. Aha, tamhle. Tak. Tam je ještě dole někdo. Tak jak půjde, no. Okej. Nemíří se tady s tím krosem moc dobře. Jedny z nejlepších crosshairů jsou dle mýho kroužek, který je v Last of Us, a tečka, která je v Max Payneovi. To jsou fakt jako asi ty nejlepší crosshairy, co jsem kdy jako používal ve hrách. Ne vždycky se to nutně přenese stejně dobrým způsobem do jiných her. Třeba v Counter-Strikeu mi přijde, že tečka zase tak dobrá není. Ale třeba v GTAčku tečka funguje dosti dobře. Jo, to stejně bych řekl, že kolečko třeba není úplně jako stejně dobrý jak v tom. Fucking die. Že kolečko nefunguje stejně dobře v jiných hrách moc, no. Záleží, no jako třeba viděl jsem, že v Overwatchi dost lidí používalo kolečko. Jako crosshair. No to je dosti dobrý, protože ono to kombinuje ten benefit té tečky, podle mě. Ale zároveň jako vidíte, co se vám děje jakoby uvnitř toho crosshairu. Jo, tady tohleto, to je taková neskutečná kokotina. Ale nechápu, proč Hitmarker je obyčejný crosshair. Počko, co je na tomhle jsem. Jo, tady tohleto kolečko, to je dobrý, no, zrovna. Tady jenom toto. No okej, okay, kde je ten poslední? Vošoust, ale... Ten bude tady vevnitř. Počkej, pro němu... No nemusíme ho vykuchávat to auto, protože máme dost součástek. Tady je lékárnička, tu bychom mohli sníst rovnou. Lékárnička, tak. Děkuji. No jo, je tady. Vítej v Londýně, ty hajzle. Tak. All right. Let's see if they got an underground bunker around here. Pojďme se podívat tady okolo. Ještě tady vylutujeme těch pár těl, co tady je. Tady jsou ti, kteří jsme odsnajpili. Tak. Tady tohle se vylutíme a pak se půjdeme podívat do toho bunkru. No, lékárnička, okej. Okay. Škoda, že ho nepotřebuju zrovna. Tak. A jdeme do toho bunkru, ten byl někde tady kousek, že jo. To je ten velký zmrt, že? Jo, je. No tak, mu to nic neudělalo. Takhle to chceme. Zhyň. Můžeš zhynout? Já jsem tě tak slušně poprosil. Ty špíno, jedna blbá.
Jaký silnej bastard, ty vole. Tak jo no. Ještě prodáme to odle hajzla. Najednou se zase rozsvítilo. Ha, to je zajímavý. Ok, zalezeme dovnitřku. To by mohlo být aj ammo na doplnění. Tak. Tak. Kde pak to máme? Jo, tady máme to označený tím ohníčkem, jasně. No okej. Okay. Dostaneme nějaký kredity od Takrové, dostaneme nějaký levely pro ní. No a trošku se nám to posune. Tak, lepší pálka, okej, no. Tak a pojďme navrch a pojďme zatím, jak se jmenuje, za Copelandem. Tak jo, no, že teď budeme muset ale se došouchat k té motorce, ty vole. To mám velkou radost z toho, no. Tak to tady obejdem pěkně. Amunice by tady někde mohla být, ne? Tady je pastička. Jsem ani nezaznamenal pořádně. Tady jsou dvě pastičky. Tak, přebroď to. Tady jsou nějaký pěkný věci, tak si je vezmem. Jenom jednu z nich si vezmem teda. Sorry, jsem si myslil. Ale mi dej, děkuji. Tohle si taky vemu. Ačkoliv nevím, k čemu mi to bude. A kecneme na motorku a půjdeme za Copelandem. Tady máme Copelanda. Rychlé cestování, let's go. Tak. Si u něj nabijeme reputačku za strocha. Moc nám toho paliva nezbylo teda. Ale do píče. Tak. Nazdar. Tady nic nového asi nebude, no. Takže potom. Už někde jinde. Přemýšlím, dáme jim to semka. Nevím, kolik máme reputačku v Lost Lakeu. To tady asi neukáže, co? A ukáže. OK. A tady máme. Tady mín, tak tady něco hodíme. How you doing, buddy? Hey, Jazzy. How's life treating you? Yeah, nice. A single ear. Great. That's all I got today. Máme jednoho lamače. One. Just the one. Dáme jim toto. Tak. Yeah, let me just make sure I have enough credits for this. Yep. Tak. Deke, we'll see you soon, right? Jasně, tak jdeme za Copelandem. Oh, you're not gonna believe this one. I don't know, Cope. I've seen a lot of unbelievable shit these past couple of years. Try me. You remember the anarchists? Came through a year ago, maybe more. Killing anyone in their path. Leaving their little piles of stones everywhere they went. Anarchists. Yeah, we had a couple of run-ins with them back in the day. Well, they're back. Two of my people stumbled into their camp while out hunting deer. Only Bender made it back. She said it was anarchists. Each of them had the symbol painted on their face. Jesus, where does she see the camp? I'll mark it on your map. You find them and kill every last one of them. We got enough crazy up here dealing with rippers. Don't need anarchists moving back in. You get that right. I'll find him. Tak jo. Pojďme kecnout na motorku. Snad nám na to vyjde palivo. Hey Jazzy, how's my favorite bounty collector? Zaznačil nám to ten quest?
Jo, tohle je ono. Jo, okej. Ale tak daleko se mi fakt jet nechce. Já bych to mohl přes ten fast travel nějak udělat, ale nevím, jestli mi tam chce jet teďka. To uděláme potom. Jedeme sem, nemáme dost paliva, samozřejmě. Víš co, pojďme semka, tam byl nějaký benzín, jestli si správně pamatuju. Doplníme si a pojedeme do Lost Lakeu a začneme tu misi. A pokud tu misi dáme za nějaký rozumný čas, tak bychom pak mohli udělat tu misi pro Copelanda, co jsme vzali. Shit, someone needs help. Jojda. Tak. Nějaký Souls hráči zas, ne, vole? Takhle. Tak. A jdeme ho vzít. No, nevím, akorát kam ho pošleme moc, no. A tady seš. Zdravíčko, příteli. Let me get you out of there. Hey, it's not safe out here in the shit. I know where there's a camp. Camp? I'll go. Where? Show me. No, kam ho pošleme? Tady dostaneme. Kolik máme u toho? No, pošleme ho k Mikeovi asi. Ať si to co nejrychleji zvelevlíme. A to si dobrý. Ale děluj. Se vykecáváš. Tell him it was Deacon St. John. Keep your head down and run. Tak. A jedeme si pro ten Benal teda nějakej. A pojedeme mrknout do Lost Lakeu. Tak, trošička offroadu, tak. Ježiši, co to tady kurva je? Okay, no. Myslím si, že to nebyl moc dobrý nápad. Takhle a takhle. Tady v tom nemáme samozřejmě náboje. OK, no, jak to udělám, vole? Já si připadám zatím, jak kdybych hrál Dead by Daylight, kurva. Ty pičo, no. To bylo něco, teda. Dáme si ten koktejl na výdrž. Tak. Tak, zhyňte. Tak. Takhle. Okej. To by šlo asi jakž tak, tohle už bychom se mohli postarat. A dáme si ještě radši ten jeden na výdrž. Jo, my už nemáme ale moc té amunice, no ty vole. Tohle taky nemáme. No jako moc mi to zase neaimuje. Ačkoliv není špatný. Ačkoliv... Kurva, fix, není špatný mít jeden ten, že jo? Na jednoho zombíka dvě rány, přesnost, tak to není ani moc dobrý. Okej. Okay. Takhle, nabito, děkuji.
Božínku, ty vole. Jsem zase měl nápad. Když bych se radši přeportoval spíš do toho. Jo, tady to nejde. Když bych se radši portnul na O'Leary Mountain. Takhle. Takhle, jo, zase jsem zapadl tady tak pěkně, no. Jo, nabíjej, já se musím mít v motorce pro ten bordel, pro munici, tak se tomu říká. Dělej. Okej. Takhle. Okej. Dobrý. No, to by se dalo. Tak. Pojďme si dolejt benzín hezky. A pojedeme do Lost Lakeu. Tak, no, jenom to tam naflákej. Tak, zahoď to. A. Tábor železnýho Mikea. Snad to ale nespustí tu misi, když pojedeme předem. To bych neměl zase tak velkou radost. Že bych tam chtěl pro mě odevzdat nějaký věci. Zbytek těch uší a to maso z těch zvířat, co jsme vyzabíjeli. Tam asi spustí, ale. A jo, okej, to je až tamhle, dobrý. Tak jo, to půjde. A prostě čus, more. Tady nic stále, takže doplníme amunici. Tady doplníme amunici. Doplníme tyhle si svinstva. Tak, tady mu odevzdáme blbosti. Yo, Jesus, man. When the Rippers hit us, I thought we were all goners, you know? Yeah, I know. I heard what you did, you know. About how you took them on. Christ. Yeah, well, don't believe everything you hear. That's all, huh? Tak. Samore. Jo, jasně. Dojím ještě odníst tu. Dojím ještě odníst to žrádlo teda nějaký. A potom se vydáme na ten questík. Kde to máme? Tady to je, že jo? Jo, okej. Okay. Takhle není vůbec špatný. Tak. A jdeme teda na tady nějaký ten blast from the past, no teda. More venison. People actually. No, this is your clutch. I know where the clutch is. Do you want me to show you how to do this or not? Yes, but I know where the clutch is. Okay, fine. All right, you do it yourself, okay? Fine. Hey! What are you doing? You can't park here. I'm just here to pick up Sarah's property. Now turn around, get the hell out of here. Come on. Okay. Move it. Yep. Okay. You know what though? I think I'm just gonna wait right here. You can go back to doing your guard the cornfields thing. This is Officer Moore at the gate. We got an issue here. Hey, listen, asshole, this is a restricted area. I told you, get the hell out of here. Okay. Hey, you just wait right there. I told you, move it. It's like I was trying to say, I'm just here you to pick up... Did you not see that sign? Oh, look at that. That's kind of hard to miss. I'm authorized to use deadly force. Yeah, thank you. I can read. Hey, whoa, what's going on? Sorry, Miss Whitaker. It's fine. Do you know this asshole? Yeah, he's with me.
He's with me. Sorry, ma'am. I didn't know that. It's fine. Honestly, I apologize. Shh. Oh, and Jim! Deacon. I'm not with her. She's with me. Hold on tight. Why do you always do that? Do what? Act like such a dick. Oh, come on. He started it. What are you, 5? Hey, watch the clutch. Remember, you gotta give it enough gas, rev up the RPMs. I got this. Yeah, I can hear. Where are we headed? Over to the dam. That's a nice, quiet road, right? With you driving? No. Are we still going out tonight? You said something might come up. Crap, yeah. Boozer and the boys want to ride down to Clam Estate, visit Jack. So you're gonna blow me off to go see some guy in prison? Jack's not some guy. I know. I was kidding. Oh shit, look out! Oh god. Oh my god. Jesus. I don't know what it is, but every time I'm on a bike with you, some idiot in a truck tries to run us off the road. Oh my god. No. Listen. You did great. Most people, they would have passed. They would have oversteered, and that would have gotten us killed. I almost did get us killed. I wasn't paying attention, and I was distracted. Hey, it's okay. Just breathe. You're okay. Wait a second. What did you mean, distracted? No, it's just stuff going on at work. It's nothing. I just... Oh. Okay. No. I just thought maybe you saw my new patch. Your what? No. Nomad? Wait, you quit the club? No, I didn't quit the club. I would never quit the club. Nomad, what it means is, I'll be less involved from now on. Deke, I didn't ask you to do that. Oh, I know. And if you had, I would have said no. You ready to try this again? Yeah. I mean, no, but yeah, I will. Okay. Thank you for saving my life. Well, you know. I do what I can. Hey, the clutch. I know what the clutch is. Okay, none of the... Deacon. So, you think your parents are gonna come? To the wedding? I don't know. I mean, you know, I thought if I stepped back from the MC that, I don't think it's gonna matter to them, Deacon. But you're gonna at least tell them. Yeah, if you want me to. Look, it's just, I'm not gonna change who I am and who you are. To make my uptight, middle-class parents happy. Okay. Look out. I see them. Hey, are they headed to your work? Oh, shit. What about the MC? Are any of them coming now that you've gone nomad? Oh, I don't know. It's probably been a while since any of them set foot in a chapel. And you really want 27 Harleys rolling up in that little church in Marion Forks? Yeah. You know what? As a matter of fact, I do. Okay. Miss Whitaker's return. What's going on? I don't know. Miss Whitaker. Yeah? Chief's been trying to get a hold of you, says it's urgent. It's always urgent. Let him know I'll be right there. Okay. I gotta go. Hey. Sorry. It's fine. It's probably just a fire alarm or something small. Okay. How come dead? Love you. Just call me later. Addie, I'm sorry. Whatever. Addie. Whatever, Ricky. I'm sorry. God damn. Clearance. O'Brien, this is St. John. Come back.
O'Brien, this is St. Just answer your goddamn radio! St. John, didn't think I'd hear from you again. Yeah, neither did I. All right, listen, that night you bugged out. You told me that you didn't take any civilians. You just took Nero personnel, feds, people with clearance. I told you there was nothing we could do. Shut up. Listen to me. Sarah, my wife, she had clearance. She had her ID badge with her the night that I put her on your chopper. Do me a favor, look it up. Sarah Irene Whitaker. She worked at Cloverdale. She had federal clearance. She was doing, research, pharmaceutical. I don't know what she, the hell she was doing. I'll see what I can find. Okay, great. O'Brien, remember, you owe me. Yeah. O'Brien out. Myslím si, že to z toho prodíka nedopadne zase tak dobře, no. Mám takový obavy, že zase bude zklamaný, ale upřímně jako na jednu stranu zase doufám, že jako by třeba mohla být naživu. Ale jo, no, jako nevím, no. Okay, no, jsem čekal, že to bude spíš mise, no, než jako taková cutscénka zase. Dlouhá, ale dobře. St. John, this is O'Brien. O'Brien, what do you got? They call him that for a reason. I need to see you in person. Brought down a damn horde on us. Had to run for our lives. Just, would you tell me what you found? Is she? Is she alive or isn't she? I have something to give you. O'Brien. I've transmitted the coordinates. Meet me there. Let me get the gate. O'Brien. God damn it. Deep. Iron Mike's looking for you. He said... Boozman, listen. Just tell him I'll be back. I gotta... You remember what I told you? The night that Sarah died, Nero, they bugged out. They only took their own people, feds, and people who had federal clearance levels. Wait, Deke, what the hell are you talking about? Look, it's probably nothing, but there's something I gotta do. Deacon out. No, to, okej, toho batnu jsem si nevšiml tak trochu. Bože můj. Information, what information, O'Brien? What the hell can you possibly have left to say that I would give a damn about? To ti podělání nakažení vlci, ty vole, fakt, mě dovede nasrat. Okej, tak si doplníme tohlenc, Benal. Vyhýlujeme se a svištíme za O'Brienem asi, no. Říkám, jsem zvědavý, jako co se dozvíme, ty vole. Tak jako, to by mohlo být zajímavý. Obzvlášť, když nás rovnou chce osobně. Uvidíme, no, uvidíme. You're crossing the road. 2 years ago, you would have gone splat. Ano, to jsem řekl už v minulé epizodě, Díku, mohl by se sklidnit. Tak. Pojďme tudy. Doufám, že nejsou nějaký Yeti FPSka, protože OBSko zase vypadá všelijak. A asi by neměli být snad. Musím si pamatovat 40. minutu, no, abych to pak zkontroloval. Tak, tady to hezky vezmem. Jojo. Tak. Tak. Adhera. Tak. A kapume. Jsme tady v podstatě. So what the hell? I managed to recruit a few guys who I trust who, like me, aren't happy with what's going on. So why am I here? I wanted to give you this. You were right about your wife. How did you get this? When Silver Lake evacuated, they took Nero personnel, federal officials, and well, Sarah Irene Whitaker had a class 4 federal clearance level. Clearance level? Your wife bugged out with a recon unit east of Fort Rock. Take me there. No. No. Well, you got a ride. We're all friends now. The base is gone. What? A year ago. Local militia group.
militia group. Where's their camp? We don't know. How the hell can you not know? You got a helicopter. You got satellites. Somewhere around Crater Lake, but it's a no-fly zone, okay? They got outposts, rockets, RPGs. Crater Lake. Crater Lake. I wanted to tell you about the work we're doing. Studying the infected, the freaks. They're evolving. As bad as things are right now, they're gonna get worse. A lot worse. Já jsem si říkal, že mi přijde zajímavý, že si nás zavolal rovnou, jako, že se s náma chce setkat. Okej. Tak jo, no, to bude ještě zajímavý. Řekneš nám k tomu něco, Díku? Asi ne, co? Go to hell, O'Brien, I don't give a shit about any of that. Boozer! Boozman, come back! Yeah, Dík. Hey, listen to me. A year ago, we were with Iron Mike. We were thinking about riding south, but the Santiam Pass was blocked. There was no way through, and he said that he knew another way. Dude, Iron Mike, he's not too happy with us right now. Just listen to me. Do you remember what he said? Iron Mike? Yeah, he was bragging about knowing every goat trail in 100 miles. So there was a trail that went around Mount Thielson. Something. Thielson, yeah, that's it. Thielson and Pass. Yeah, why the hell you... You... Shit. You've talked to... She's alive? Sarah's alive? Deke? Okay, listen to me. O'Brien, they, Boozer, he found her ID badge. Yeah, Boozer, I think that she's alive. Deke, I never lost hope. You always knew. Never give up. So what are you gonna do? I don't know, Boozer. I don't know, but... God, if there's even a chance that she's alive, I... Well, I gotta find her. Goddamn right. Shit, I gotta go. Ricky and Addy need help putting up a shelf or some goddamn thing. Look, I'll see you when you get back to camp. Boozer out. Okay, see you, Boozman. Tak jo, no. Teďka hádám, máme jet, jo, to máme jet do kempu. Tak uvidíme, co tam všechno stane. Deacon, where are you? Hey, Ricky. I got some shit I gotta take care of. Are you coming back? Am I coming back? What do you mean? Boozer told us. Boozer told you? Okay, look. There's nothing to tell. There's no way over the Santiam Pass, you know that. Yes, I'm coming back. Listen, like I said, I got some shit to do. Deacon out. Hádám, že jdeme za Iron Mikem. Přímo. Jo. Mhm. To bude zajímavý, no. Ale pičo. It has come to my attention that some of you are out there working with Nero. The very same Nero we saw cut down a group of survivors not too long ago. All right, let's see what the old man's got to say. That abandoned us here in this shit 2 years past. Some would call these people fools, but I got a better name for them. Traitors. And I assure you, I don't take treason lightly. But... I am a reasonable man. So you get one warning. Listen up. Stop what you're doing. Now. Before we find you. Because we will. And when we do, you will pay. I'll personally string you up on the biggest tree I find. And while you're breathing your last, we'll quarter you, maybe more, and feed you to the freaks you love.
That is a promise. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. Yeah, well, Cope, I gotta say, I don't like it any more than you. Do your worst. Týpeč, jak si myslí, že nějaká autorita nebo co, ty vole. Musím říct, že to je celkem akurátní vyobrazení tady takových těch co si budeme většinou spíš republikánských pošuků v Americe, no, jako neříkám, že nejsou na všech možných stranách, ale nejčastěji tělesti blbci volej lidi jako je Trump, DeSantis a podobný hovna. Ok, hele, jdeme za Mikem, schválně co nám nás skope do kulata, ty vole, za to, jak jsme zatočili s Carlosem. Ztratíte dočasně přístup k severním oblastem. Jo, počkej, my jedeme na jih. Nebo? Ha? Kam přesně jedeme? No, my pojedeme semka doleva. Asi. Aspoň tak bych si tipnul teda. No tak já tady nic moc jako nepotřebuju zatím asi. Jako na nejvejš tady byl ten... Tady ten quest, ale tak to potom, to se nám potom vrátí ten přístup, takže to je vlastně úplně jedno asi. Jdeme pokračovat ve storíčku. Nebo to necháme. Blížíme se na 50 minut, necháme to bejt. Necháme to bejt, začneme to v příští epizodě. Jo. Ale, já mám plán, jo. Já mám plán. Ale potřebujeme víc peněz. Teda, nepotřebujeme. Potřebujeme jet semka. Sorry, trošku zvyk z Red Dead Redemption. Když jsem to zmiňoval na začátku, kvůli Labor of Love ocenění. O. Uděláme tady ten quest pro Copelanda. Doufám, že nás nepověsí na strom následně. Tady by někde měl být Benal, ne? Bude tady někde? Myslím, že jo, pamatuju si, že tady někde byl. Počkat. Dej to sem. Tak. Jo, tady je. Přece jenom, si to pamatuju dobře. Tak, pojďme si dotankovat. A pojedeme na ten questík. No, nalej to tam, díku. Ty vole, nám ale vyšťavilo tu motorku. Tak ono je to v podstatě z jednoho konce mapy na druhý, no, takže ono to dává smysl. Tak, hezky to tam nalej. Tak, tohle hoď do hajzlu. Nastup na to. A pojedeme tady. To bychom snad mohli stihnout, snad to nebude mít nad hodinu. Jestli to bude mít víc než hodinu to video, tak si asi uřežu vajca nebo něco, co já vím. Protože já jsem se poslední dvě epizody snažil jet pod hodinu prostě, jo, na těch 50 minut zhruba. Maximálně 55 třeba. Ale nikdy se mi to prostě nepovedlo. Jo, vždycky prostě nějaká mise mi to celý protáhnula. Takže teďka to zkusím trošku katnout. Tak. Dneska tady prodriftujeme, jaký ten offroadík musí být. Ono je noc, ale já nenávidím noc tady v té hře, kurva. Co tady bude hemžit těma svinělkama blbejma. Okej. Okay. Přibrzíme, nádhera. Tak, ježiši Kriste. Tady. Bože můj, zeseru z toho. Jo, tady je sniper. Ty pičo. Namontovat. Tak, jeden z 12. Found him? Good. Got another report. They hit one of our supply runs coming down from Tumalo. Now you go in there and kill them all like they were roaches hiding under your bedroll. Let them know it ain't gonna be like it was last time when they had the run of the place. Cope out. Oh yeah. Chaos for you. Things aren't messed up enough for you, huh? Is that it? Menší trolení. Tomu nic neudělalo. Oni jsou armorovaní.
Jise. No tak. Oh, yeah, here's a little chaos for you. Things aren't messed up enough for you, huh? Is that it? Ty hajzlíku. Tady máš. Tak, prosím. On je někdo tady. Tak, ještě jeden. Kde? Ukaž se. Tak. Jo, pastičky. Tak, tady další pastička. SMGčkem na dálku, nevím jak moc je to efektivní, ale dejme tomu. Tak. Nádhera, hezky to tady rolneme dolů, jak v Dark Souls. Cope, it's done. If there's any more of them, maybe they'll get the message and stay out of our land. I hope you're right. And you just said our land. You're not careful. You might become one of us yet. Cope out. Yeah, don't hold your breath. Jo, no. V skutku tak, ty vole. Huh. Okay, no. Don't mind if I do. Rozebrali něco, ty vole. Tak. Tady ne. Dolů jsou dovednosti, že jo? Jo. Okay, mohli bychom to pomalinku ukončit. Tu 4 máme, tak jo. Zvyšuje kapacitu munice, jo, to je dobrý. Tak, jasně. Zvyšuje průraznost projektilů ozbrojení na dálku, kež bych to měl teďka, když jsem se tam snažil udělat ten double kill, že jo? No, nevadí. Jasný. Bojová horečka, jo, tohle se mi taky mohlo hodit, když jsem byl u té hordy, no. Dobrý, no. Dobrý. A podíváme se do survival, tady toho máme nejmíň asi. Zvyšuje množství masa, snižuje odpočet regenerace výdrže. Sezmeme toto. Co už. Vylepšené doplňování výdrže, když vyčerpáte výdrž, bude se nyní regenerovat rychleji. Jasně, okej. No. Zmenila se by účinnost šrotu. Dotečný adrenalin. Zatím znači místo v inventáři. To se hodí. Budeme levelovat survival teďka, no. Ale každopádně. Já se tady save, no. Tohle hajzlát nějakej. Tak, zabijem ho aspoň, protože nezajdím se úplně comfy to tady saveovat u něj. Můžeš se trefit, prosím, děkuji. Tak. Ještě jedno savátko a jo, já se tady s váma pro dnešek rozloučím. Děkuji vám moc za pozornost tady tohoto videa, pokud se vám video líbilo, lajky, odběry, komenty, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, napište mi do komentu, co se vám nelíbilo. Pokud vás něco pobavilo, můžete to případně klipnout, když tak z toho eventuálně můžu udělat short nebo něco takového, no, pokud to bude dostatečně zábavný na short form content. A jo, ještě jednou děkuji za pozornost a já se vám uvidím u dalšího videa, když to bude Days Gone, Black Mesa nebo jakákoliv jiná hra, takže se mějte a čau.